kolegové příblačáři, jak můžete vidět, dnes jsem šel na zcela neobvyklé místo, na slepé rameno, které se nachází v Ostravě. Na hladině jdou vidět ryby, které hledají kyslík. Jsou to malí kapříci. Já zkusím, jestli tu bude nějaký dravec, nějaký tloušť, bolen a štička. Byl jsem se tu podívat včera a skutečně ta voda byla mnohem čistší, ale jakmile zapršelo, ta voda se také zakalila stejně jako odra, která je jako kafe. Toto je část úseku slepého ramena, které naštěstí není pokryto tím okřehkem, který vytváří zcela zelený koberec po hladině, tak jak můžete vidět tam v zadní části, ale protože je tam napříč spadlý strom, tak ten okřehek se sem nemůže dostat. Proto tenhle ten úsek je čistý. Já budu zkoušet chytat od malých nástrah k ty větší. Ani nevím, jaká je tady voda. Pro mě je to úplně pole neorané a pole neznámé. A vyzkouším, jak se mi bude dařit. Tak jdeme na to a těším se, co se podaří tady na tom slepém rameni chytnout. Takže napřed zkusím hladinovku. 6,5 cm a vyzkoušíme, jestli potom skočí nějaká krásná rybička. Nemám s nimi moc velkou zkušenost, ale chlapi na to chytají na hladině boleny, dokonce i sunce, tak dáme tu menší velikost. Uvidíme, jestli tady na té části slepého ramene bude nějaký tloušť. Krásnou centr prošet 14 cm jsem urval. Není se čemu divit tady v tom slepém rameni plné spadlých stromů, tak zkusíme další rybičku. Hold, s tím se musí počítat. Krásná štíhla, má tu málo potravy, ale pěkná. Takže má 63 cm, míra je, ale bohužel moc se nenají. Tak jdeme vrátit zpátky. Děkuji za zážitek. Co má s ocasem?
krásně po ní vyjela tady po té povrchové nástraze. To už byla třetí štička, ale ta se naštěstí trefila. Do této vody, která má hodně vázek, si myslím, že je to ideální nástraha, protože ji člověk vede po hladině a tak často nezavadí. No je to úžasné, jakmile ta štika z ničeho nic prostřelí tu vodní hladinu a vyletí. Jsou to nečekané, ale úžasné záběry. Tak jdem to zkusit ještě dál. Ale tady už je mnoho okřehku, který je souvisle pokrytý na celé vodní ploše. Nevím, jak to bude pracovat. Vyzkouším to. Nic, tak to teda ne. To už urvat nechci. Seš tam. Klouže jak svý. Nástraha zachráněna. Musel jsem mít bosky, ty boty mi moc klouzely, tak ještě cesta zpátky a mám to. Ty jo, co já dneska všechno budu při tom rybaření dělat, to mě ani nenapadlo. Fuj, dávám to, super. V těch botách to nešlo, to hrozně klouzalo. To je nejužší čas, tady musím opatrně. Jupi! Zvládl jsem to. Paráda. Ty brdě, jak to ten bubr okousal.
nádherný tloušť. To byl záběr. Tak stačí. Co hod, to musím čistit na strahu. Podařily se štičky, několik útoků tloušťů, dokonce jeden větší se podařil i vytáhnout. Úžasné. Takže slepé rameno má co nabídnout. Skrytá místa, kde se určitě nachází i velmi staré a zkušené velké ryby. Já jsem dneska to štěstí neměl, ale jsem vůbec rád, že jsem něco chytl. Mějte se hezky a příště od vody zas se ohlásím. Ahoj.